jako je pravda, že od toho okamžiku, kdy se dozvíš, ale jedu, no tak musíš jako vlastně přizpůsobovat všechno té dílce, protože nevíš, jestli ty budeš zpátky za 14 dní, což se může stát, nebo jestli se vrátí za 3 měsíce. No a když jako jedeš nějakou práci a já jsem v normálním životě realitní makléř, prodáváš nemovitosti, no tak samozřejmě máš jako klienty, kteří ti dali svoji nemovitost, aby si jim ji prodal. Další věce, jako máš rodinu, máš dvě děti, máš manželku, takže řešíš, že, řeší, že kdyby se stala nějaká pojistná událost, prostě na autě, nebo v kanceláři, nebo na baráku, potřebuješ prostě na manželku přesměrovat nějaký peníze, takže jak jsem říkal před chvílí, štěstí přeje připraveným a to jako potřebuješ být nejsi sám, máš nějakou zodpovědnost, mm, mm, jako mm. Jak, jak, jak za tu práci, tak za tu rodinu.